kůň? Ten kůň málem zabil moji dceru, který neprohrál. Ještě si to můžeš rozmyslet. Žádná žena za to nestojí. Jediný dostěh. Když Kinčem vyhraje, zámek a panství budou opět vaše. Koupíte koně, který pro mě Kinčem porazí. Běž, běž, běž! Velkolepý příběh. Celá Evropa je na tu zázračnou plisu zvědavá. Takového koně jsem ještě neviděl. Kinčem. Ve středu ve 20:20 na JOJ Family.